Dobrý večer, milí hosté. Vítám vás u pořadu pro Úřad pro dokumentování budoucnosti. Dnešním hostem je hospodyňka, která žije v tomto krásném obydlí a chceme se jí zeptat, jak to vypadá v roce 2022 pro koronavirové pandemii, která zlikvidovala celý tento svět. Vítám vás a děkuji, že jste přijala mé pozvání do našeho diskuzního pořadu. Já taktéž děkuji velmi za toto pozvání. Můžete nám říct něco o sobě? Tak asi bych začala tím, že mám teď možnost obývat tady toto krásné obydlí, které je opravdu velké a je to velmi luxusní. Mm-hmm. A mám z toho opravdu radost. Zvlášť se mi líbí, kolik tady mám nábytku, to jsem ještě nikdy v životě neměla. A tak tady vlastně celé dny procházím se a tak různě. Možná i toto je jeden z důvodů, proč IKEA v České republice zkrachovala. A jak vám to teďka přijde, že vlastně po tom, co bylo v roce 2020 vyhlášeno totální uzavření obchodu, že jsme vlastně doufali, že se to někdy otevře, že se to vlastně vůbec neotevřelo a došlo k totální ekonomické krizi. A teďka vlastně člověk to má tak, že když chce prostě jíst, tak musí jít si něco vypěstovat. Jak třeba řešíte, když se zničí úroda a vlastně nevíte, co s tím, nebo jak to řešíte? To je prekérní situace, o čem mluvíte samozřejmě, ale naštěstí žijeme v nějaké komunitě, takže se vždycky najde někdo, kdo podá pomocnou ruku. Jsme velice rádi, já věřím, že to byli vlastně lidé dřív, co šili roušky, tak dneska pomáhají a stává se vám, že vám někdy do této komunity někdo přijde a žádá o pomoc? Ano, pravidelně, zvláštně, ať si třeba starší lidé se na nás obracejí s tím, že jich životní situace je teďka těžší, takže jestli vlastně jim můžeme být nějak nápomocní, což my rádi uděláme. Jak vlastně důchodci v dnešní době tráví svůj volný čas, když už nemůžou jezdit do supermarketu? Tak procházkami po venku, četbou knih a tak dál. Tak doufám, že ty knihy, aspoň když nám tady dneska trošku prší, nezmoknou a staří lidé budou mít co číst. Taky vlastně v tom roce 2020 se to nečekalo, že to tak dopadne a my jsme doufali teda, že vlastně Babišova vláda nám v tom pomůže, ale místo toho Babiš vlastně kradla, postavil si raketu do vesmíru a cestoval na Mars a zbytek lidí tu nechal. Včetně jeho nejvěrnějších primů. Vidím, že vlastně tady to potřebuje vymalovat a Primalex zkrachoval, nicméně viděl jsem novou značku, je to Primula Lex a chci se zeptat, jestli je to opravdu kvalitní malba. Tak jak vidíte a jak jste sám podotkl, chtělo by to vymalovat, nicméně my už jsme tady vymalovali, takže to je výsledek vlastně už. Takže já bych asi nechala na divácích, ať si udělají vlastně sami obrázek o kvalitě tady té značky. Myslím, že to tady mluví okolo za všechno. Ještě vlastně podle vašeho životopisu, který jsem našel, bohužel už ne na internetové síti, která vlastně skončila v minulém roce, z důvodu ani nevíme kterého. A vlastně jsem viděl, že jste psycholožka a poradkyně a s jakými problémy k vám lidi chodí v tomto postapokalyptickém období? Těch problémů přibylo, respektive se asi změnila jejich struktura, bych řekla. Takže například vlastně chodí s tím, jak je teďka těžké vymalovat. To bývá jeden z takových obvyklých problémů teď, že ti lidé opravdu to zkouší několikrát, opravdu i když jsou třeba motivovaní, tak jednou po druhé, ale jak to nefunguje, tak samozřejmě v člověku potom narůstá úzkost a nějaký stres z toho a tak se rozhodnou tito lidé vyhledat odbornou pomoc. Chtěl bych se vás zeptat na ten všechny nábytek, který tu máte, jestli byste nemohla, něco nemohla říct a jestli teda pořádáte i nějakou burzu a rozprodáváte ho, abyste pak měli na krdlubny. Tak na ten nábytek jsem obzvlášť hrdá, protože se nám ho podařilo sem vlastně nanosit z celé budovy. Opravdu zabralo nám to, řekla bych, několik týdnů, než jsme ho tady takto zhromáždili. A jsou to opravdu nevšední kusy. Je v nich, jako myslím, na první pohled patrná industrialita. A jak se ptáte na tu burzu,
tak uvažujeme o tom, že bychom uspořádali nějakou burzu, právě protože například IKEA zkrachovala, takže nábytek už není tak dostupný, jako dříve býval. A tím bychom širší veřejnosti vlastně taky zpřístupnili něco, aby mohli mít třeba nový stůl. Těch tady máme dost, zejména těch stolů. Myslím, že to každého potěší v dnešní době mít takový nový stůl. Opravdu má pravdu. Když jsem šel vlastně na místo bydliště, tak kolem mé cesty lemovali pouze chýše, kde žádný nábytek nebyl. A jediný já jako přeživším s Chrysalem 300C jsem jel tady mezi tím koncem světa. A lidé na mě mávali, jestli je třeba můžu vzít do auta nebo tak. Nicméně povinnost udělat rozhovor s budoucí magnátkou nábytku mě vlastně zavedl tady. Potom, co se vlastně celý svět staví na nohy. Víte o jiných podnikatelích, kteří takhle vlastně nějakým způsobem se začínají podnikat a snaží se tento svět znát dohromady? Ano, vlastně mám nějaké povědomí drobné. Například tady nedaleko byla taktéž takováto fabrika na výrobu skla, takže tam je zase nějaké množství sklenic a myslím, že vlastně noví obyvatelé toho komplexu se taky snaží širší veřejnosti zpřístupnit vlastně nějaké nádobí. Mm-hmm. Ale ještě jsme nenavázali nějakou širší spolupráci, tak uvidíme, taky vlastně uvažujeme o tom, jestli by tyto prostory nemohly sloužit nějakým způsobem pro sociální podnikání, aby jsme mohli vlastně zapojit více lidí a vlastně společně budovat něco do budoucnosti, něco užitečného. Ze sklem si myslím, že je to velice ambiciozní nápad, protože aktuálně teďka, když chci pít, tak piju stylem, že otevřu svoji pusu směrem k nebi a čekám, až mi voda spadne do chřánu. Právě jak říkáte, takže my bychom chtěli reagovat taky na ty aktuální problémy. Samozřejmě třeba počítač nikdo dneska už nepotřebuje, to jsou věci, ty jsou úplně marginální. Nebo televizi, ale opravdu ty základní věci, jako stůl, nebo sklenice, nebo postel. Bohužel s postelem je teď velký problém, ani my nemáme vlastně dostatek postelí. Když mluvíme o těch podnikatelích, tak jsem si vlastně všiml, že ty lidé, ti chudí lidé, kteří na mě mávali, zvenku vlastně nosí všechno z bavlny a vlny, tak jsem se chtěl zeptat, jestli teda i nějaká ta obchodní aktivita bují i v bývalé vlně. Já se domnívám, že ano, nicméně nemáme kontakty vlastně s vlněnou. Po tom, co byla takovým způsobem přestavená, tak je těžké se v tom vlastně jakoby orientovat, jak to tam je teď s těmi budovami. A oni tam zachovali sice ten znak, tam někde pořád je, ale kdo ví, jak to tam funguje. Už to prostě není ta stará, dobrá vlněná, jako ji znali naši předci. Viděl jsem taky, že vlastně všechny kostely a všechny časomíry padly a jediná, která zůstala, je vlastně velký černý objekt na náměstí Svobody. Už vlastně někdo ví, jak se z toho dá odečíst čas v této kritické době? Neví. To se nezměnilo. Ale tak máme naději, že třeba to někdy zjistíme. Teďka vlastně předpokládáme, že přijde nějaká zahraniční expertní výprava k nám sem do Brna a snad, že ta by nám mohla v této otázce pomoct. Mm-hmm. Pak se vlastně jedná, že jsme se vrátili na spekt parním lokomotivám a zastupila aktuální diskuze o přesunu hlavního nádraží, který se vlastně chce přesunout už do roku 1927, je to již 100 let a nikdo se na tom nedohodl a vlastně v době této anarchie to vypadá, že se vlastně zase dalších 100 let nebude přesouvat. Máte nějaké informace? Jste spojení třeba aktuálně teďka s nějakou prozatímní vládou, jestli existuje? Máte pravdu, že se přesouvat momentálně nebude. A to z toho důvodu, že vlastně tam neseděly nějaké rozměry kolejí pro nový typ lokomotiv. Což vlastně tím, že jsme se vrátili zpátky k páře, tak tento problém padá, což je vlastně skvělá zpráva pro ekologii,
protože nebudeme muset vlastně vydat přírodní zdroje na přestavbu nádraží. Mm. Jsem taky vlastně jsem si všiml, že kolem nás všude běhají zvířata a vlastně všechno kolem. Myslím si, že to, že vlastně všechny fabriky ustaly, má tady na to vliv, že najednou se příroda vrací do původního stavu? Domnívám se, že ano. Uvidíme samozřejmě, jak se to bude dál vyvíjet. Já jsem si vlastně v první době, když byla první vlna koronaviru v březnu roku 2020, tak jsem si všiml, že opravdu, když naše aktivita ustala, tak se celý tento svět zlepšil. Nemyslíte, že je naopak dobré, že jsme se vlastně vydali tímto směrem a země se vrací tak, aby jsme vlastně nemysleli jenom ve čtyřletých obdobích, ale že vlastně myslíme na naše konečně po apokalypse, myslíme i na další generace a jsme teď více zodpovědnější? Určitě s vámi souhlasím, že jsme na nějakém procesu k širší vlastně společenské zodpovědnosti a k humanitě celkově, bych řekla. Takže sice je to klišé, že krize je zároveň šance, nicméně zdá se, že vlastně to nyní každodenně zažíváme. Tak vidím, že i přesto, že byla nějaká krize a vlastně došlo de facto ke konci naší bývalé civilizace, tak vidím naději. Vidím naději, že my jako lidstvo se posuneme dál, i když jsme se vlastně vrátili dozadu. Ale díky tomu vlastně přestává existovat individualismus a začínáme se jak kdyby se skupovat a vlastně znovu začínáme nalézat to, pomoc svým bližním nebo aby nám bylo pomoženo a takhle vlastně nacházíme určité bratrství a sousedství, které je vlastně ve společnosti důležité, ale v době před tou krizí tyto hodnoty a morální hodnoty upadaly. Chtěla byste ještě říct nějakých pár slov na závěr? Ježíš, to nic nenapadá. Tak, děkuji, že jste přišla, že jsme to vlastně povykládali. A vám, milí diváci, taky děkuji za sledování a budu se těšit při sledování dalšího dílu diskuzního pořadu pro Úřad pro dokumentaci budoucnosti. Děkuji. Dobrou noc.